No sakra, ten je otřesnej. Já když jsem poprvý ten skin viděl v té nabídce, v hlavním menu, nebo vlastně když oni ho ukazovali, tak jsem si říkal, proč do hajzu, co je na tomhle Jasonovi retro? Jsem nevěděl, co mám očekávat a pak vidím fialovýho Jasona, co to má do prdele bejt. A pak jsem si vzpomněl na tu epizodu od Angry Video Game Nerda, mimochodem výborný YouTubeový kanál, takový kultovní už prakticky, jak vlastně dělal tu svoji legendární epizodu na hru pro Nintendo starý, kde vlastně pátek 13. hra, což je jedna z nejhorších her na Nintendo a Jason je tam právě takový obrovský fialový parchant. No tak ho sem dali. Jako docela dobrý, asi za to nebudete chtít hrát, protože to vypadá kurva hrozně a všichni vás uvidějí, i když Jason je docela těžký přehlídnout, ale stejně, je pěkný, že to tady je. Tak, ale tak jako tak, i když zase na druhou stranu, jak trapný to je, když vás zabije takovejhle obrovský fialový skurvisin. Co, ženská? Oh, what the fuck are you doing? Thanks, Strange, you did nothing. You are welcome, sir. Ty je zavražděný fialovým Jasonem, no to je parádička. Tenhle kokot tady mine světlicu. Oh no, you don't. Ty vole, to je píčusek, no tak tohle to jsem ještě neviděl. On chtěl proskočit oknem. To okno se doopravdy rozbilo, jenže já jsem ho chytnul předtím, než jakože... Vážně skočil, takže jsem mu pomohl. Prostě není letecký den bez fialovýho Jasona. Do prdele, tohle vypadá jako jednoduchá hra. Kolik je ještě zbývá? Dalších 5 živých? Ok, já jsem si nepojistil to druhý auto, ale myslím, že to... Co to? To ani nebude potřeba. Tady to vypadá, že jsou další dva v téhle lokaci. Za chvíli máme shift, no a v tu chvíli budou masakry. Teda ale jako musím říct, zabít tady takhle... Možná, že ta fialová nosí štěstí, protože zajebat takhle dva counselory. Skoro okamžitě, i když jako to může být samozřejmě tím, že to jsou tupí kreténi, jeden nevystřelí z brokovnice a zavře se přímo kurva přede mnou, takže jsem jí mohl chytnout a narvat jí do dveří, no a ten druhý nestihl vyskočit z okna z druhého patra, geniové oba dva a samozřejmě ještě minul tu světlici. Tak, tahle ta čupka je teď moje. Máme tady nějaký nový kill, tady ten jsem ještě nedělal. Tvé srdce je moje. Jak se ještě podívá skrz tu díru ten Jason? Šťavnatý. Úplně jak kdyby to byla nějaká bondovka. Zazoomuje se to do toho kruhu. To myslím, že jeden díl filmu, pátku 13. začíná tím. Myslím, že ten 6., kde se oživí ten Jason s tím kopím, tak tam potom vlastně normálně v jeho oku, v kruhu, tam přijde Jason a sekne mačetou, jako když jde James Bond do toho kruhu a vystřelí vlastně do kamery, tak takhle udělali jeden začátek filmu. Nevím vůbec kurva proč, je to divný jako prase, ale pak zase na druhou stranu, v těch filmech jsou mnohem divnější sračky. Tak jo, je tady někdo, nebo to je jenom puštěný rádio? Do hajzlu to je jenom bait, že jo, no to je tutově jenom bait. Ale tak já ho radši zneškodním, protože pak mě to bude pěkně srát. Ok, tak jo. Je pěkný, že u toho velkého baráku je tam jak phone box, tak i auto. Myslím, že tam je 4 dveřáček, takže nahoře jim zbývá akorát ten dvoudveřovej, což je pěkně na píču, ale hej, jdeme ho pojistit pro jistotu taky. Máme ještě jednu jedinou pát. Co to? What the fuck are you doing in here? Just chilling. Oh, just chilling. Well, I'm just killing, motherfucker. You're gonna get killed by purple Jason. Oh yes, like you're gonna get killed by purple fucking Jason, Nintendo Jason. No, I don't. You think so? No! Oh god! You slippery cunt! Get in here! You gotta catch me first. Ty vole, to je skurvisin, dobře mě tady bejtí. Oh, I'm gonna catch you, you're getting tired, I can smell that. You are getting tired, I can smell that. Oh really? I'm getting tired of you trying to hunt me down. Yeah, well that's not gonna stop. The only way this is gonna stop is... Well, by your death, of course. No, it doesn't.
Ten píčusek už leze zase z okna. Oh, really? Well, I like when you fight back. No matter what they do to you. Are you scared of the purple, Jason? Sir? Never die. Why should I be scared of something purple? Well, cause it's gonna fucking rip your spine out of your body, man. Be scared for fuck's sake! Why would I be scared of you? Píče, daj skurvy syn, daj jste mě pěkně sere. Well, maybe because okay, I want to give you a hug. Maybe I should be scared of you. Keys on my body. Yeah, well, thanks for the info. Make them suffer. Dobře, takže tady říkal, že má klíčky. OK, takže nemůžou odjet, protože si budou muset dojít. Počkat, fakt tady jsou? Já vidím akorát světlicu. A ne, jsou tady, asi pod... Ne, to je její ruka. A to je jedno, kurva. Každopádně... Tady nic, tohle auto jsem si chtěl ještě pojistit. Baterku tam mají, asi už tam mají benzín, takže bude nejlepší dát tu pastajle sem. Tak, a ještě tu byl někdo. Ty, kurvo jedna. Kurva, proč jsem teď hodil ten shift, když jdu mlátit do dveří, které jsou 3 metry ode mě. Já jsem taky kokot. Sakra! Jinak já si nejsem jistý, jestli tenhle ten fialový skin jde dát i na ostatní Jasony. Mně to šlo hodit jenom na tady z toho základního. Kde je, kurva? Ale ne, neříkej mi, že se tady bude... Aha, tady je ta mrtvola ve vaně, ta je... To už se mi jednou stalo, že ta mrtvola ve vaně, já nevím, co jako to má kurva bej. Tak, a teď jsi pěkně v prdeli, to vypadá jako černoch. To poznáte podle toho obrysu toho afra. Sakra, jsem mu chtěl vzít a udělat mu letecký den fialovej, ale hej no, bohužel asi... Prá to, že nic. Tak, ještě zbývají 3 naživu. Tohle z toho auto, to je... To se nevyplatí vůbec, to mají pěkně uprdele. Ale, mrkneme se pro jistotu sem, ne? Ha? Je tady někdo? Baterku tu má, jenže tu tam nedaj. Tady les taky není nic disarmnutý. O, dobře, to vypadá jako, že to bude easy peasy love. Jsou nahoře? Ne. Kdo to odešel? Někdo z těch žijících? Ne, odcházejí jenom ty, kteří už jsou tuhý, tak to beru. Tadyhle jsou ty dvě mrtvoly. Někdo tady? Halo? Jistota je jistota. No, teďko to mám pokrytý. Teďko vidím, jak to. Oba dva vehikly docela v klidu a vidím i foam box, takže... A tenhle ten barák mi svítil do hajzlu. To znamená, že by tady někdo měl být, ale... Well, that's a pleasant surprise, lady. Dobře tam čekala s brokovnicí, ne, že ne? Co dělá, kurva? Slyšel jsem... To bylo skákání z druhého patra, nebo jsem slyšel špatně? Neslyšel jsem špatně. Pekel, schválně, jestli mi ten shift vystačí. Kurva, netrefím ty dveře dostatečně dobře. To nedolítnu. I can smell you. Are you afraid of a purple? Be fucking afraid! A heleme se, to je shortkařka, ty půlečky. Jak ani nesprintuje přede mnou, ona prostě si tak nějak vykračuje, jogging, pohodička, spousta času. I'm gonna catch that beautiful ass of yours. Come on! Yes, yes! Teď teprve bude utíkat, no to mě poser. Do hajzlu! Oni teďko, co to? Slyším auto, se mi nelíbí. Ty vole, jak ho nastartovali, to musel disarmnout tu... Kam mě to zase hodilo do piče. Počkat, nenápadně. Mr. Tommy, you are not escaping, my friend. No, you're not. Dobrý pokus, no. Teďko tohle auto budu muset hlídat, protože to už je připravený, akorát potřebuju klíče. Ale ty už zůstávají v tom autě po prvním nastartování. Tak, to máme Jarvise, zbývají poslední dvě. Tu jednu jsem měl. Ty vole, kde já jsem ji nechal, kurva. Si nepamatuju, odkud jsem se doportil. Tadyhle někde jeden z těch baráků? Píče, já si nejsem jistý. Ne, to nemohlo být. Tadyhle, ne. Já jsem úplně, já teď fakt nevím. Já teď fakt nevím, kde jsem tu čupku nechával. Tadyhle někdo je, počkej, tady jsem mlátil už jedny dveře, nebo ne? Aha, tak to si pletu. OK, kontrolovat mapu.
Budu se asi snažit propracovat k tomu autu. A tady jsem tě nechal. My lady, I'm coming back for you. Yes, please, please, gimme. Gimme! What the fuck are you doing? I thought you were gonna cook for me. Cook for me! That's not how you cook, you stupid cunt. Ano, ano, Jason si užívá ty stehínka, ne, že ne? Tak, to by bylo. OK, zbývá úplně poslední a ten... A heleme se, jakýsi Aziat. To znamená, že bude mít pravděpodobně velký ping. Tak jo, dobře. Kdybych byl Aziat, kde bych se scho... Dobře, to zní divně, ale stejně. Já nevím, kde bych... Tadyhle z toho jsem možná ani neviděl nikde na mapě. Já zkusím pro jistotu ještě velký barák, i když nemůže být tak blbej, že by se vetpal do velkého baráku. No, OK, takže buď se bude snažit dostat k tomu autu na severu. Tady, a nebo bude kempit. Nebo bude neskutečně kempit, jdeme to očeknout, ej. Tak. Nic necítím. Dobře, tady asi není. Tamhle v tom baráku taky ne, to by tam dosáhl ten můj sens. Aha, on tam žádný další barák, já jsem píča. Dobře, tak jo. Projdeme to hezky postupně, máme času dost, bych řekl. Jak dlouho trvá tohle, to kolo 10 minut. Takže máme ještě polovinu, jako zabil jsem je jakž takž rychle. Tak, jedeme port rovnou na další barák. Co tady, hajzle? Ale... Nepovídej. On tam jenom stojí za oknem? To je čurák, on mě teďko neslyší, protože mám stolk, to by mohlo vyjít. Hello there. Žádná reakce, nic. Prostě... To je tak, když vám zbývá jako poslední někdo, kdo má takovýhle jméno. Každopádně, 8 z 8, dobrý. Hej. Já jakoby v této epizodě bych chtěl mít prostě a jenom perfektní počty killů. Nikdo nesmí utíct před fialovým démonem. Tohle to nezní zase tak špatně. Fialový démon, to je jak jméno pro nějaký obří dildo. Tak, já se jdu podívat, jestli tenhle skin jde dát i na nějakýho jinačího Jasona, i když si myslím, že asi ne. A dáme si minimálně ještě jeden zápas. Fialovej démon je zpátky! Na tohle jsem čekal tak posrání dlouhou dobu. Nemáte vůbec tušení, jaký to je natočit epizodku, ve který dvakrát hrajete za Jasona. Občas vám to vyjde tak, že třeba ze 4 her jste dvakrát Jason, když máte kliku, ale ty pičo! Já mám regulérně tohleto, je asi moje 14. hra dnešní den a teprve teď jsem po druhý Jason, no kundafáč! Tak jo, okej, ale teďko zpátky k vraždění. Kolik jich tady máme? Doufám, že je plný počet. No, aspoň, že něco. Protože teď si to opravdu potřebuji vylejt, tadyhle ten vztek a tu frustraci. Do píče, moment, jsem u správnýho, jasně, že nejsem u správnýho baráku. Tak, už tady někdo smrdí? Ne, nikdo nesmrdí přímo u phoneboxu. No jo, ty na této mapě jsem dlouho nebyl Jason, většinou mi to vyjde na... No, ty jinačí. Tak, jak tam dát tu druhou past, aby se chytnul? No, takhle ne, takhle se asi nechytne, občas to vyjde, občas ne. Tak, teďko se portnem k autu, tohle by měl být 4 dveřák tady, že? No jasný. Tak, tady jednu. Prostříčka příhodu a ještě tady jednu. Tak, tady někdo smrdí zrovna v tomhle baráku, že? Co? No já si myslím, že jo. Jdeme zaklepat, trošku ho vyděsíme, nemyslím si, že bych teďko dal kill. Máme teprve z poloviny nabitej sense, ale tak... Hello? Lady, you have a nice pants, please. Pink Demon is here. Teda, co to kurva melu Pink? Co to? A ona tam dala pas, dobré no, mi to tam chytilo. To vypadá, když mám kroxy takhle s tou divnou barvou. Už vylezla ta svině? Jo. Tak, za chvilku bude shift, já tady zatím aspoň rozflákám všechny dveře tady okolo toho auta. To je moje oblíbená kratochvíle, když zrovna nemám nic lepšího na práci. Tak rozjebat všechny ty dveře. On to je docela dobrý, protože pak máte krásně pokrytý ten prostor okolo toho auta ještě spolu s těma pastíčkama. Takže prostě nikdo, hej. Co to kdo to lívnul, kurva. Takže nikdo se odsud nedostane. Co to je tohle sto? To je zmrt.
My friend, that was a nice jump. Fuck. Ty vole, teďko se mě, teďko do mě dobře vyjebal, nemůžu říct, že ne. A teď už jsou ty dveře rozbitý. Yes! An airplane. Tak, dobré, to máme letadílko. Jsem sice nechytil toho zmrda s baterkou, ale aspoň něco, že? Tam ještě furt je, ten čurák. Jsem hodil totiž ty petardy a myslí si, že mu to jako kurva Ani slovo. Ani do piče slovo. Tohle byl tragický misplay. Tady není už? Ty vole, to kam sakra stíl odejít? To je divný, on tady furt někde smrdí, on má baterii, já vím, co s ní chce udělat, co jiný by asi jaký dělal s baterií, že jo? On možná furt je v tom baráku, já si myslím, že on furt je v tom baráku, akorát, že já už ho nevycítím, protože je pod postelí nebo něco a má na to perky. No to jedno mrdat, jdeme k tomu layoutu. Big house, tak, tady baterku nemaj. Takže si zkuste odjet teď, hajzlové. I když já tady mám jenom jednu pas na tohle auto, to znamená, že bohužel je tam docela slušná šance, že budou mít nožík a použijou ho. Co je to tamhle? Někdo tam je, tuto vě. To nemůže být jenom bait. Ještě mi jich zbývá furt hodně, jsem zabil jenom jednoho, kurva. Gotta pump those number up. Tak, frčíme. To je blbý, ty vole, takhle frče na tuhle dálku, kurva, i když. Mr. Tommy Jarvis, my friend. A někoho jsme chytnuli. Kdo? Kde? Tady. To je skurvisin, stihl tam dát tu baterku? Myslím, že ne, to by byla zavřená kapota, nebo jo? Teda nebo ne? Ne, furt jí má v ruce tu baterii. You jackass! No, I hit him while he was stunned. He didn't stun him. Ty vole, děláš si ze mě prdele, okay, já už nemám ani masku. Tohle to šlo hodně rychle. Ty kurvy si tady teďko se mnou hrajou docela nepříjemně. Tak, tu máme jednoho. Ty vole, že bych jí prorval skrz stěnu, to by mělo jít, ne? A to nejde, ale můžu jí tady hodit na ty. Můžu jí hodit tady na tyhle ty háčky, to je docela pěkný kill. Get in here. Kurva drát, tohle to bylo teda jakože opravdu nepěkný. Kde je ta čupka? Aha. Vzala tu baterku, no to asi těžko, že? To ale jaký já jsem fešák bez té masky, taková krásná nateklá držka, jedno oko větší než druhý. Straight out of Chernobyl. Tak, tohle to máme. Toto je auto teda ale už je bez pasti. Ne, ještě furt je pas tady, takže a není tam ani ta baterie, která se teďko válí v jednom z těch baráků, ke kterým mám dobrý přístup, takže to je parádička, nemůžu si stěžovat. Co je to tady? Ty pičolajle, co hody úplný. No, to máme tři zabitý teda, zbývají další tři, jo, jeden se odpojil, jasný, a Tommy Jarvis už je taky na scéně. Tohle bude v pohodě. Tommy, my friend, you missed that fucking shot, you dumbass. Tyhle, já nevím, proč vždycky střílej, takhle na dálku, protože to se s tomu strašně jednoduše vždycky vyhnu. Protože, aha, ok, on má ještě světlici. I see, you got a lot of weapons. Kdo to tady kvičí? Moje máma? Počkat, co to? Je u toho auta past? U toho horního? To vypadá jak kdyby ne? Co? To se dostal takhle daleko? To není on, ne? Oh, my friend, Tommy Jarvis! Tyhle já... Občas ten kill můžete dát hnedka na začátku. A občas se vám prostě úplně zesere. Ono, ty killy jsou podle toho, kolik máte okolo sebe prostoru. Takže některý prostě hold můžete dát nebo nemůžete dát. Já jsem mu chtěl prorvat to, já jsem mu chtěl vyrvat srdce. Jenže hold jsem na to neměl místo, tak si můžu vylízat maximálně prdel, no. To mě trošku sere na té hře, že jako občas se jenom posunete o krok a najednou nemůžete dát ten kill, který chcete. A kvůli tomu vám ten smrt uteče. No tak.
ten fialový obličej, tyhle, co se, jako kdybych poslední, co bych viděl před, no jasně, ještě se podívá, ten fialový ksich, tak, ok, ujíždí někdo, dup. Dobrý, Wolfsblade utekl, tak, ještě dvě nerdky, co to, aha, oni se odpojili tak nějak všichni, tamhle bude jedna, tady tohle není možný, že by to byly dvě rádia. Oni budou tady u sebe dost možná. Ohohoho. Hello. How you doing, Missy? Tvá, já vůbec neslyším, sakra. Píče. Možná trošku teleportík tady takhle dopředu. Jsem si nepomohl moc, ale tak... Co to? Kvadrát. Už jsem dostal brokovnicí, světlicí, ne, vlastně brokovnicí mě netrefil. Tak, kontrolovat mapku, důležitý. Tyhle, mají to tady zamčený, sakra, jsem doufal, že vleze do chajdy, ve který ještě nebyla, nebude to zamčený a dostanu se tam jednoduše. Ty zelený ruce, jsou fakt ty barvy toho Super Nintendo. Nebo ne, že by to bylo, že nebyly barvy Super Nintendo, ale... Tak, tady se pěkně v píči, slečínko, víš proč? Aha, já nemám házecí nůž, to je trapný. Jak nemám ten házecí nůž, tak je to pěkně v prdeli. Kam šla? Co, aha, ona, já myslím, že se mnou bude hrát takovou tu klasickou prolejzací hru. O, ostrom. Můžu jí zajebat někde ostrom? Asi ne. Možná o tenhle ten to vypadalo, že by to šlo. Protože já jsem chtěl ukázat ten kill o ten strom, ale nepodařilo se to ani, no minule se to nepodařilo, protože ta čupka mi to bugnula potom a musel jsem opustit tu hru. To bych nechtěl riskovat, ale zase na druhou stranu bych vážně chtěl vidět, jaký nacpe na ten strom. To je dilema toto. Tak, aspoň jedno seknutí. O, tud není cesta ven. Dobře je, o tam tu cesta ven, je tam milion cest, ale... Policajti nejsou zavolaný, nevím kde je ta druhá, ani mě to teďko nezajímá. Ach jo, tohle je zase naháněčka. Tak, teď jí musím grebnout. Dobr... A, aspoň vidím tu druhou kurvu. Už dost! Enough is enough. Tak. Výborně, fialovej démone. Ty, kdyby byl z modelíny. Ty kurva otřesné toto. Tak, já tě vidím. Do prdele, proč jsem po... Já to mrdám, vole. Měl by být tady, v tomhle tom baráku. OK, těsně vedle, ale jsme tady její zhruba. Opatrně. Aby nevěděla. Jedna kudlička na jistotku. Neví, že jsem tady. Jsem přímo za oknem a ona nic nevidí. Nic netuší. Až doteď. Can I come in, please? I'm just trying to be nice. Ona je furt v baráku. Ale kde? Bude ve skříni? To si nemyslím. OK, je ještě furt v baráku. Ty vole, zase nevidím do prdele. Už máme rage, roztomilý. OK, koupelna taky nic. Tady nechala ležet světlici, to je kráva blba. To nám už tady dávno není, že jo? Co to, co jsem to viděl pod postelí? Yeah. Oh, for fuck's sake, come on. I wasn't even looking. A tak tohle to bylo nádherný. Tohle to bylo nádherný. Máme 6 z 8, já jsem sliboval, že zabiju úplně všechny, ale já jsem zabil všechny, nikdo neutekl. Oni se akorát odbojili. Bohužel no, kuníčky. Takže ve skutečnosti... V minulý části. Minulou hru jsem dal 7 ze 7 nebo 8 z 8, teď si nejsem jistý, ale zabil jsem všechny. Ale tady máme taky plný počet, kdyby se ty kundy neodpojily, takže... Myslím, že jsem dostal svýmu s... Stalker Badge, no tak sakra. To si přesně zasloužím. Každopádně dámy a pánové, tato epizoda možná nebyla tak šťavnatá. Příští už zase budeme v grupě, takže tady bude řvát víc lidí.
Ale tahle epizoda trvala extrémně dlouho na natočení, jako opravdu jsem tady seděl skoro 2 hodiny, než jsem měl 2 hry za Jasona, abych je tady mohl vytáhnout, takže Fialovej démon, to je jasný název, nebo Retro Jason, něco takového. Každopádně děkuju moc za sledování, doufám, že jste si ji užili tak jako tak. Opět trošku toho vraždění s Basic Jasonem, nebo Part 3 Jasonem. Děkuju moc za vaši podporu téhle série, určitě ještě povalíme nějaký ty další části, dokud to bude bavit vás, dokud to bude bavit nás. Tak to tady poletí. V popisku pod videem je odkaz na herní obchod X-Zone samozřejmě, potom i na obchod, kde můžete pořídit trika a mikiny s mýma motivama a nesmím zapomenout i na facebookovou stránku pro všechny informace a Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy. Děkuju dámy a páni, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a nazdar.